Karel Maďara je zemědělec, který se zajímá i o moderní technologie. Ke svému farmaření si vyvinul jednoduchý program, který mu pomáhal evidovat chov dobytka. Tehdy za ním přišel odpůrce Vlastimil Prána, který v té době ještě byl jeho zetěm. Vlastimil poprosil svého tchána, aby mu systém prodal za symbolickou korunu. Pan Prána chtěl systém předělat a použít ho jako účetní systém. Nakonec ho ale přepracoval na operační systém, díky čemuž se stal milionářem. Karel Maďara po rozvodu své dcery očekával, že se s ním Vlastimil nějak vyrovná, ale k tomu nedošlo. A proto se koná tento soud. Den, posaďte se, prosím. Zahajují jednání v právní věci navrhovatele Karla Maďary proti odpůrci Vlastimilu Bránovi o návrhu na náhradu škody v hodnotě 1 milion korun podle paragrafů 1796 a 2991 zákona číslo 2012-89 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit či pozměnit? Dívejte, mě už nepřemí to, že se to musí řešit vůbec tady. Takže ano, trvám na svém návrhu a doufám, že to budeme mít brzo za sebou. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Karel Maďara je zemědělec, kterého má každý v okolí rád. Má blízký vztah se svými dcerami. Snad proto, že je jeho práce založená na tom, že musí být neustále venku, si našel trochu zvláštní koníček. Programování. Ve své garáži vyvinul program, který se dnes hojně využívá jako operační systém. Bohužel z toho ale Karel Maďara nic nemá, protože významu svého objevu dostatečně nerozuměl. Vždyť to byl hlavně jeho koníček. Dneska už je to jak v Americe. Každý by se chtěl soudit, o co chce, jenže já nebudu platit samozřejmě nikomu nic za program, který jsem řádně zakoupil, řádně vyvinul a mám na to kupní smlouvu. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? S tím podaným návrhem absolutně nesouhlasím, protože já jsem ten program koupil za řádnou cenu, za řádnou kupní smlouvu a všechno, co jsem na něm udělal dál, byla jenom moje práce, takže nevidím nejmenší důvod, proč bych měl někomu platit nějaký další odškodný. Takže s návrhem nesouhlasíte? Takže ne? S návrhem nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Vlastimil Brána je dobře situovaný podnikatel. Prodej programu mu vydělal neskutečné peníze. Zařadil se mezi nejbohatší lidi u nás a peněz si užívá plnými doušky. Cestuje, nakupuje nemovitosti v zahraničí, má vlastní jachtu a dokonce se dušuje, že jednoho dne si pořídí i vlastní letadlo. Já nejsem zlý člověk a nikomu nepřeju nic špatného. Dokonce ani lidem, kteří mě okradou. Ale co je moc, to je moc. Vlastík má peněz dost a já mám na krku farmu s 200 kravami, vnoučata, děti. Měl by zkrátka uznat, že mě natáhnul. Pane právní zástupce navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, můj mandant vyvinul počítačový program, který je dnes znám pod názvem RUF. Autorem základního kódu tohoto programu je právě můj mandant. V té době si ale neuvědomoval skutečnou hodnotu svého díla a na základě ovlivnění rodinnou vazbou s odpůrcem mu svůj program prodal za symbolickou 1 korunu. Můj mandant zpětně žádá o vyrovnání ve výši 1 milionu korun českých. Děkuji. Děkuji. Tak pane navrhovateli, postavte se. Čím přesně se živíte? No, tak já jsem zemědělec, pěstuju, chovám dobytek, hlavně krávy, takový pěkný stejkový plemeno. Maso vyvážím je do zahraničí, mám chovný bejky, tak já myslím, že docela mi to se daří a že mi to jde. To je docela náročná, časově náročná činnost, kterou
musíte, nebo teda aktivita, kterou musíte vynaložit při této práci. Vy jste při té náročné činnosti dokázal vyvinout program RUF, je to tak? No, asi takhle. Ten název RUF, tomu dal až tady pan Brána, tedy odpůrce. Já jsem vytvořil jen takový program, který mi sloužil pro evidenci mého chovu. A byl to takový malý intuitivní programek. To je to velká moje záliba, ale takže já jsem tomu žádný nějaký název nedával. No, takže vlastně to dělám všechno pro radost, protože mě počítače baví. Vás počítače baví a tak pro radost si vyvíjíte nějaké programy, kódy, řekněme, a tak dál, ano? Je to tak, to víte, jako člověk musí od toho každodenního kydání hnoje taky mít kam utíct, tak to mám takovou jako relaxaci. No a to je přesně to, že ty jsi normální vidlák. Já se strašně omlouvám, že používám takovéhle věci, ale jestliže někdo si tady odhonuje, postaví nějakou drobnost, která byla za začátku docela fajn, a někdo jiný z toho udělá něco, co světu pomůže, co nám, mě a manželce mohlo vydělat peníze, tak za to už pak nenese ale následky někdo, kdo si to tady v holinkách tady pošolichal. Tak, pane odpůrce, nedostal jste slovo. Dám vám prostor, abyste se mohl ke všemu vyjádřit, ano? Pane navrhovateli, vy jste hodnotu toho programu předem nedokázal odhadnout? Ne, to mě to sloužilo skutečně k tomu, k té evidenci. Byl to takový možná jako účetní programek, takže já k tomu měl spíš takový citový nebo spíš užitkový vztah. Když za vámi tedy pan odpůrce přišel s návrhem, že od vás ten program odkoupí, on vám sdělil, jaké s tím má v budoucnosti úmysly? No, ne přímo, říkal, hele, zkusíme s to udělat nějaký účetní program, třeba to půjde, třeba budeme mít s Tamarou nějaký přivýdělek k živobytí. Tamara, to je moje dcera a jeho bývalá manželka. Pan odpůrce vám naznačil, jakou by mohl mít ten program v budoucnosti hodnotu, nebo ne, řekl vám to, jakou může mít hodnotu? To ani v nejmenším, o to jsme se vůbec nějak nebavili. Já jsem, tak jak říkám, to moc nerozuměl, protože jako vím, co to je operační systém, ale že by v tom mohly být nějaký velký peníze, to mě vůbec ani nenapadlo. Tak, když začal pan odpůrce na tom zdokonalování toho programu pracovat, přizval vás k tomu nebo informoval vás o tom, jak se to vyvíjí? Ne, to vůbec. To až potom, když zjistil, co má vlastně v ruce, tak začal tam vlastně tom čuchat ty peníze. No tak to teda už bylo o ničem jiném, jo. Takže já jsem pro něj byl pořád takový zemědělec, on byl ten businessman, jak se na něj začal hrát. No a už viděl, jak v tom vydělává miliony. No ale ještě pro jistotu si teda to posichroval tím, že se rozvedl s mojí dcerou. Co tady do toho mícháš, Tamaru? No. Já jsem se rozvedl s Tamarou. No, tak tady vážený soude, teda řekněme, kdo podal návrh na rozvod. Ona se rozvedla se mnou. No to je jedno, kdo ten návrh podal. Aby ho taky nepodala, teď se začal chovat jak blbeček. Paní soudkyně, totiž on, jakmile tam fakt začal cítit ty peníze, tak všechny peníze, co měli společný s manželkou, na bydlení, úspory, na barák, všechno začal fofrem rozhazovat a utrácet za nějaké vybavení počítače a podobně. No to a to měl ještě holej zadek, takže jsem musel na to vzít peníze. Kdo má tý holej zadek? No tak tohle snad ani nebudem tady poslouchat. No. Kvůli tomu jsme tady, bohužel. Jo. Pane navrhovateli, vy jste se ale v průběhu toho času dověděl, že pan odpůrce nějakým způsobem ten program zdokonaluje. Jak jste reagoval, když jste se toto dověděl? Že s ním dál pracuje, že ho... No, já jsem se ho snažil pak nějak zkontaktovat, ale bylo to dost těžký, protože to jednou jak lítá, to bylo jak chytat vítr, podabě v luftě, pak jsem mu psal aspoň nějaký maily, psal jsem mu SMSky, jinak to mám všechno schovaný, může to doložit. Jo. To je souznámo, to je to součástí spisu, všechny tady tyto doklady. Jak reagoval odpůrce na ty vaše snahy, abyste se mohli tedy spojit, skontaktovat? Nijak. Víte, je taková divná doba dneska. Lidi si zvykli hrát, když se jim to hodí na mrtvýho brouka, nezvedají telefony a nereagujou na maily. Tak nijak, no až potom teda po čase se mi ozval, abych si snad nemyslel, že už je mrtvej, nebo já nevím co. Dobře, takže jste se spolu skontaktovali. Co vám odpůrce řekl? Co mi řekl?
Paní soudkyně, v rámci korektnosti to tady snad ani nebudu opakovat. Poslala mě, víte kam. A pořád omílal to samý, že on je biznismen, já jenom sedlák, že on má peníze, já mám seno v botách. Takhle to napsal v tom jednom mailu. To taky tak bylo. Jestliže tady někdo z ničeho vybudoval něco, a ten, kdo neměl vůbec nic, mi do toho hodlá kecat a ještě mě tady vyhrožuje s nějakýma SMS-kama a e-mailama, kde si co si, tak na tohle já nejsem zvědavej. Já jsem se snažil jenom domluvit. Já jsem měl tolik telefonů, že jsem je nemohl zvedat. Pane odpůrce, je velmi dobře, že jste se postavil. Pane navrhovateli, hovoří soud, nebudu vás překřikovat. Je dobře, že jste se postavil, postavte se. Protože vám dám upozornění na to, že vám mohu uložit pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun v případě, že se takto budete nadále u soudu chovat. Rozuměli jsme si? Můžete odpovědět? Teď si sedněte. Tak, je to všechno, co jste soudu chtěl sdělit? Já jsem jenom chtěl dodat, teď to bylo vidět, že s takovým člověkem je skutečně těžké se domluvit. Dobře, děkuji. Soudu to prozatím stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, přeneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, odpůrce přiznává, že program zakoupil od navrhovatele velmi výhodně, ale popírá fakt, že by na něj činil nějaký nátlak nebo že by zneužíval svého rodinného postavení. A to převážně proto, že v té době ani sám odpůrce netušil, jakou hodnotu program skutečně má. Proto žádáme zamítnutí návrhu v plném rozsahu. Děkuji. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, vy jste opravdu nevěděl, jakou hodnotu může mít ten program vašeho bývalého tchána? Ne. Pane odpůrce, než mi odpovíte, tak já vás požádám o jednu věc, abyste bral tento soud velmi vážně a dle toho se choval. Můžete vytáhnout ty ruce z kapes? Tak, teď se můžete nadechnout, jak jste udělal, a odpovědět. Ne, nevěděl jsem. Já jsem to viděl, když už teda jsme v těch termínech, tak program se mi líbil. Bylo to takový, jak se říká, jednoduchý účetní program pro vidláky. Prostě to byl takový blbovzdorný program, tak jsem říkal, jo, to by se možná mohlo hodit. Tak jsem si říkal, že by se to možná mohlo z toho něco udělat. Pane odpůrce, jen tak pro upřesnění, vy jste předtím pracoval v jedné velmi významné softwarové firmě. Je to tak? Ano. Dokonce jste pracoval na velmi vysoké pozici. Je to tak? Ano. I přes tady tyto své zkušenosti, které z tohoto biznesu máte, vy jste vůbec nedokázal odhadnout, jaký potenciál ten program pana navrhovatele skýtá? Tak samozřejmě takové věci se dají časem zjistit, ale potřebujete k tomu trochu hloubkovou analýzu a ne se na ten program podívat z rychlíku. Dobře, takže vy jste provedl hloubkovou analýzu. Kdy jste tedy zjistil, že program má větší potenciál? Řekněme, řádově za měsíce, několik měsíců. Řádově za několik měsíců? Ano, 2-3 měsíce. Sdělil jste to panu navrhovateli? No já nevidím žádný důvod. Když už jsem ho od něj koupil, řádně, když už jsem ho i zaplatil řádně, tak nevím, proč bych měl někoho informovat o tom, jaký kroky činím. To znamená, já jsem na tom začal nějakým stylem pracovat a nemám nejmenší důvod, proč bych měl někoho informovat o tom, co dělám. Takže proč? Ale to si moc klidně přijít a říct, podívejte, starý pane, co já s tím programem umím udělat. A to bys byl moc velký frajer. Jo, no, ty jsi zase Edison, že jo. Tak, pane odpůrce, my jsme tady v té vaší přestřelce a vůbec i v předchozím výslechu zaslechli, že jste se rozvedl vlastně s dcerou pana navrhovatele. Bylo to krátce poté, co jste, nebo tedy krátce předtím, než jste koupil ten program, je to tak? Říkám to dobře? Chápu to dobře? Ne. Takže vy jste se rozvedl krátce po koupi toho programu od pana navrhovatele a v zápětí jste ukončil veškeré styky s rodinou své bývalé ženy, tedy s rodinou pana navrhovatele. Z jakého důvodu? Ona se rozvedla se mnou, já jsem se nerozvedl s ní. Já jsem vám ještě tu otázku nepoložila, ale v pořádku, už jste mi odpověděl, tam jsem směřovala. Kdo se s kým rozvedl? Jaký byl důvod, skutečný důvod toho rozvodu? Já si myslím, že tady se soudíme o nějakou nesmyslnou částku, kterou po mně bývalý tchán chce tady
vyšpekulovat. A moje bývalé manželství není předmětem tohohle sporu, takže bych to tady nechtěl řešit. Přesto jste tu otázku dostal a ta otázka je relevantní, je na místě. Opravdu mě zajímá důvod rozvodu. A já si pořád myslím, že to není vůbec tématem dne. Tak pane odpůrce, věřte tomu, že to, co vy si myslíte v tuto chvíli, mě dost nezajímá. Mě zajímá vaše odpověď. Já chci slyšet ten důvod toho rozvodu. Tohle je fakt jak na babském trhu tady. Odpovězte pouze. I když vám to dobře. Tady připadá jako na babském trhu, tak já budu trvat na tom, že mě odpovíte. Prosím, abyste respektoval mé pokyny. Jinak, pane odpůrce, pokud se takto budete projevovat, tak já vám opravdu udělím pořádkovou pokutu. Paní právní zástupkyně, můžete připomenout svému klientu, jak se u soudu chovat? Takže, ano, omlouváme se. Pane odpůrce, teď si budete muset vyslechnout vaši právní zástupkyni. Tak čekám na odpověď. Děkuji. Mně jenom přišly nějaký papíry nebo nějaký e-maily o tom, že se se mnou chce rozvádět a že prostě, že to mám podepsat a že manželství končí. Ten důvod jste mi nezdělil. Ježiši Kriste, bylo tam něco jako, že o tom, že já ji nemiluju, nebo že ona mě už nemiluje, nebo že já nejsem součástí manželství, nebo že pořád jsem v práci, že pořád jako trávím někde čas, někde jinde a přitom já jsem ji miloval. Ale ty, kdyby si miloval, tak by si 14 dní po tom všem si nenašel nějakou modelku. Kriste, pane, to, co já dělám ve svém volném čase, je jen a jen moje věc. No, tak starý ještě pane. By mě to zajímalo, a aspoň nelži. Tak... Pane odpůrce, já konstatuji, že se chováte velmi nevhodně a proto vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. To může? Bohužel může. Pane odpůrce, já s vámi opravdu nediskutuji, já vám to pouze oznamuji. A jestliže takhle budete nadále pokračovat, udělím vám pořádkovou pokutu opakovaně. Rozuměli jsme si? Ano. Pane právní zástupce, máte-li otázky k panu odpůrci, tak prosím. Ovšem mám, vážený soude, děkuji. Pane odpůrce, už tady jste řekl, že jste pracoval předtím, než jste zbohatnul na programu mého mandanta v softwarové firmě. Prosím, řekněte nám, čím jste se zabýval v té firmě? Na čem jste pracoval? Vyvíjeli jsme operační systémy pro tablety. Mm-hmm. V tom případě jste určitě byl v úzkém kontaktu také s jinými vývojáři, je to tak? No tak když jste dobrý, tak máte kontakty v Americe, v Číně a tak dále. Výborně, já se při té Americe zastavím, jestli dovolíte. V roce 2014 jste podnikl cestu do Ameriky, do státu Michigan, kde jste navštívil. Můžete prosím trošku stát na místě a koncentrovat se na mého otázku. Tak, pane odpůrce, já vás, pane právní zástupce, přeruším. Jestliže takhle budeme pokračovat, mě to opravdu nebaví. Přeruším jednání a ušetříte svůj čas, protože jinak budete předvolán ještě jednou. Dobře. Vážený soude, omlouváme se. Já se domnívám, že pro mého mandanta je to příjemnější při přemýšlení. V pořádku, pane právní zástupce, můžete pokračovat. Děkuji vám. Čili ta cesta do Ameriky, kde jste navštívil firmu Softwork, jestli se nepletu, ten název té firmy je, bylo to tedy, připomenu, ještě předtím, než jste zakoupil od mého mandanta tento program. Řekněte prosím, co bylo účelem té cesty? Školení. Jaké školení, prosím? Školení na operační systémy. Čili tam jste se dostal do styku opravdu s tou špičkou vývojářů, která teda ty operační systémy produkuje, ano? No tak jestli chcete být dobrý, tak se potřebujete potkávat s lidmi, kteří jsou dobrý. Výborně, takže jste se zlepšil, jste byl taky dobrý, pak jste se vrátil z Ameriky domů, poznal jste ten program, který v podstatě vyvinul můj mandant, na základě čeho jste se rozhodl, že využijete ten kód, na kterém vlastně ten program stojí, jako základ pro operační systém. Je to tak? Ne, to absolutně jako s tím nějak nesouvisí. To nemůžete dokázat. K čemu teda jste ten jeho kód nebo ten program chtěl původně využít? No, jak říkám, mně to přišlo jako docela dobrý blbůvzdorný účetnictví pro vidláky, když to tak mám říct.
Čili chtěl jste to využít na, a postavit na tom program na účetnictví, no, ano? Jednoduchý účet. Mně to připadá trošku zvláštní, protože, jak jste řekl, do té doby jste se věnoval pouze tvorbě jaksi operačních systémů pro tablety, jak jste řekl, a teď ten zvrat najednou chcete se v podstatě degradovat na vývoj nějakého softwaru pro účetnictví. Je to opravdu velice zajímavé. A zajímavé je taky to, že když jste se informoval, když jste poznal ten kód a program mého mandanta, tak informace, všechny informace jste poslal e-mailem právě do Michiganu, do firmy Softwork a dotazoval jste se, ano, svého kolegy, jaký má na to názor, jestli by se nedal využít ten kód právě na stavbu toho operačního systému. Jenže to vy nemůžete dokázat. Mýlíte se, pane odpůrce, já to mohu dokázat. Mám tady k dispozici e-mail, ke kterému jsme přišli v podstatě díky vaší manželce. Vy, když jste ve spěchu odcházel od ní po rozvodu, tak jste tam zapomněl svůj počítač. V tom počítači byly uloženy data, díky jimž právě máme tento e-mail. Já budu citovat, respektive řeknu jenom to, že tam by je jasně formulovaná otázka na toho zástupce té firmy v Americe, jestli se dá program mého mandanta využít jako základní kód pro operační systém. To je důkaz. Vážený pane odpůrce, prosím, vyjádřete se k tomu. Takže poznal jste hodnotu a potenciál toho programu? Tak jediný, o čem to svědčí, je, že nechávat doma počítač bývalý manželce, která je slepice, je úplná hovadina. Ale jak se to vyjadřuješ mezi dceři, ty lotře jeden? Jestli neexistuje pro ní žádný soukromí a jestli pro ní neexistuje nějaká hranice únosnosti, co je moje, co je tvoje, a jestli si leze do cizích věcí jen tak bez dovolení, no tak sorry, ale nemám pak lepší označení pro tohle. Jestli jsi to dělal za svý peníze, taky mi to šuma fuk, ale tímhle jsi mě naštval. Pane odpůrce, po této konzultaci tohoto programu s Amerikou jste dospěl k závěru, že jste byl ochoten a navrhnul jste mému mandantovi, že odkoupíte jeho program. Tedy má otázka tady stále visí ve vzduchu a já ji zopakuju. Byl jste si vědom toho, jakou hodnotu a jaký potenciál má ten program předtím, než došlo vlastně ke koupi? Tak poslouchejte. Já poslouchám. Já jsem to věděl, ale to, že když je někdo vydlák a nedokáže něco zpeněžit a vyvíjí to ve svých vlastních holinkách a pak přijde někdo, kdo z ničeho udělá něco, dá tomu hodnotu a přinese to světu jako užitek, dá to lidem, kteří to dokážou používat a kteří jsou za to schopni zaplatit a z toho generuje zisk, tak to snad není nic trestného. No, to je otázka, jestli to trestné je nebo ne. Jestli dovolíte, tak já budu citovat ještě jeden e-mail, kterému jsme se dostali. Je to e-mail, který byl adresovaný den před vlastně nákupem toho programu od mého mandanta a byl adresován jistému člověku, kterého žádáte o to, aby vám pomohl s tím vaším podnikáním. Docela tam se vyslovujete v zajímavých intencích. Píšete totiž svému příteli, doslova říkáte, budeme boháči a starý s prominutím to ani netuší. Taky říkáte, že máte v rukách něco, na čem opravdu zbohatnete. Vy tedy opravdu tvrdíte, že jste neznal tu hodnotu, ano? Je tohle mohli zahnat. Pane odpůrce, odpovězte na otázku. To je milej zlatý biznis. Levně nakoupit, draze prodat. Jestli on to neumí, tak je to jeho chyba. Sorry. Takže, pane odpůrce, já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun za nerespektování soudu. Já už jsem vám dala pokyn, abyste odpovídal na otázky. Vy pořád opakujete jedno a to též dokola. Buďte tak laskav, soustřeďte se na otázky pana právního zástupce nebo paní právní zástupkyně a odpovídejte. Pane právní zástupce, pokud máte další otázky, můžete pokračovat. Já tady zopakuju ještě jednou tu otázku. Byl jste si vědom před koupí, jakou hodnotu a potenciál má ten program? Ano. Výborně, děkuji za odpověď. To znamená, že jste se obohatil na úkor mého mandanta. Tvrdil jste ještě doteď, že jste nevěděl o té hodnotě, čím jste lhal soudu. Mohu prosím, vážený soude, doručit tyto dva dokumenty krátkou cestou? Ano, přistupte. Děkuji. Tady první e-mail.
Ano, děkuji. Bude založeno jako listinný důkaz. Děkuji vám. Děkuji vám. Pane právní zástupce, máte nějaké další otázky? Děkuji, v tom případě nemám další otázky. Děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrce, vy máte otázky ke svému mandantovi? Mám, děkuji. Prosím. Pane odpůrce, já bych ráda navázala na slova pana právního zástupce navrhovatele, který v podstatě řekl, že jste se obohatil na úkor pana navrhovatele, ale vy, abyste mohl provést tenhle výjimečný obchod, tak jste musel investovat nemalé finance, je to tak? Ano. Můžete nám sdělit, o jaké finance šlo? Bylo to v řádu milionů korun. Pokud bychom měli být konkrétnější, jaká byla ta investice na počátku? 2,5 milionu korun. Ano, to byly ty 2,5 milionu, co vyluxoval z konta s manželkou, co měli a na který jsme já se svojí ženou Tamaře celý život šetřili. A kdybyste nám do toho dál nekafrali, tak to mohlo být všechno naše. Jak se máme teď? Jak se mám já? Mohl jsem se takhle mít s Tamarou krásně. Nechtěla, rozvedla se se mnou, fajn. Pane odpůrce, soustředte se prosím na moje otázky. Odkud jste tyhle finance čerpal? Když to povídám, to jsou ti 2,5, když jsem teď na to odpověděl. Ptá se ti někdo. Pane navrhovateli, prosím, nechte nás vést výslech, mě vést výslech, nikdo se vás na nic neptal, děkuji. Takže ano, byly to jednak společné finance a jednak jsem to kryl i úvěrem. A ten zbytek částky teda byl ten úvěr? Tak, který jsem naštěstí potom byl i rychle schopný splatit. Jak to bylo v situaci po rozvodu? Jakým způsobem jste se vypořádal s manželkou po rozvodu, co se týkalo společného majetku anebo například podílu ve firmě? Tak, firmu jsem teď už naštěstí založil až po rozvodu s Tamarou, to znamená, že nebyla ve společném jmění manželí. Nicméně veškerý sejm bylo vypořádáno půl na půl a Tamara byla vyplacena. To znamená, bylo mi uloženo soudně vypořádat se finančně a to jsem udělal do koruny. Takže to je rytíř Artuš. Ale vy jste, pane odpůrce, vaší tehdy už bývalé manželce zhruba půl roku po rozvodu nabízel dodatečné finanční vypořádání. Ano, o co se jednalo? Jednalo se o to, že jsem věděl, že v tom domě pořád ještě platí hypotéku, takže jsem jí navrhl, že to doplatím, respektive, že budu platit hypotéku nebo že doplatím celou tu hypotéku, tak aby už s ním neměla žádný další náklady. A jak reagovala vaše žena? Z nějakého důvodu, podle mě, si to nechala vymluvit tady svým chytrým panem otcem, odmítla. Že žena odmítla takovou velkorysou nabídku? Odmítla. Mm-hmm. Já jsem... Snažil jste si to nějak vymluvit? Ta nabídka ležela na stole měsíc a půl. Říkal jsem, tady je možnost, že tu hypotéku doplatím. A když ani po měsíci nebo po měsíci a půl nereagovala, tak už jsem ji tím dál neotravoval. Takže vy jste se snažil vaší bývalé ženě, její rodině finančně vykompenzovat celou tu situaci. Nabízel jste jí ještě mnohem víc, než jenom tedy v uvozovkách jen 1 milion korun. Přesně tak. Takže tady tohle, o čem se bavíme, doplatek hypotéky na celý ten dům by bylo mnohem víc, než 1 milion korun, který tedy pan bývalý tchán požaduje. Ale rodina to tehdy odmítla. Přesně tak. A teď úplně nesmyslně žádá odškodnění. Takže tenhle případ nemá absolutně žádný smysl. Děkuji, já nemám na svého mandanta další otázky. Paní právní zástupkyně, máte otázky k panu navrhovateli? Ano, mám, děkuji. Tak prosím, postavte se. Pane navrhovateli, vy jste už zmínil, že chováte dobytek. Můžete nám prosím sdělit, jak velké stádo dobytka chováte? Tak teď mám něco kolem 150 kráv. Takový rameno na stejky Aberdeen Angus. Pěkný, znáte? Znám, ale nejsme tady od toho, abychom se bavili na téma krav a masa. Budeme tady mluvit o vašem podnikání, protože vy jste dostal velice výhodnou nabídku a to je nabídka dodávat maso do Řecka, do tamního hotelu, je to tak? Ano, vypadá to na zajímavý obchod. Ale zajímavý obchod určitě obnáší velké úpravy ve vašem chovu. Můžete nám prosím sdělit, co to pro vás znamená, co všechno budete muset změnit a upravit?
No tak něco se bude muset změnit, protože ten stávající chov nebo to stádo teď na takovou zakázku nestačí. Budu muset splnit řadu hygienických norem, zkvalitnit chov, porážku. Budu muset taky zajistit dodavatele, který mi bude to maso převážet až tam na jich nějakých chladírenských kontejnerech. No, tak to bude docela náročný. Velké změny budou zřejmě znamenat i velké výdaje. Jak hodláte tyhle výdaje krýt? Tak jako standardně požádám o nějaké dotace a zbytek uhradím ze svýho. Tak jako vždycky jsem na to zvyklý. A o jaké části se tady prosím bavíme? To ještě nemám přesně spočítaný. Tak nedělal jsem jako přesnou kalkulaci, ale několik milionů to bude. Takže přiznáváte, že by se vám v současné době nějaké peníze hodily, že ano? A například by to mohly být peníze mého mandanta. Jo, o to vám jde. Jo, a jo, že se tak nejenom zajímáte o zemědělství. Tak já vám něco povím. Ty peníze, které dostanu od vašeho mandanta, si nenechám, ale vrátím je mý dceři na účty, odkud on je vyluxoval. Tak jste si jistý, že ty peníze dostanete, to za prvé. A za druhé je zvláštní, že jste doteď žádné peníze nepožadoval a najednou, když máte velký obchod, který potřebujete realizovat a nemáte na ten obchod peníze, tak najednou podáte návrh k soudu a žádáte od mého mandanta peníze. No, je mi to úplně jasný. Vy si myslíte, že ten milion by mi tady v té investici nějak pomohl? Já vám něco řeknu. Já mám pěkný stádo, pěkných krav. A když se tak podívám... Pane navrhovateli, tomu má soud rozumět jako nějaké invektivě? Pokud to tak je, tak já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Tohle si nesmíte dovolit, k paní právní zástupkyni. Omlouváme se. To je hulvát. Máte nějaké další otázky? Děkuji, vážený soude. Já myslím, že tímhle svým jednáním pan navrhovatel úplně jasně prokázal, o co mu v téhle kauze jde a že peníze potřebuje na své současné podnikání. Děkuji, nemám další otázky. Pane právní zástupce, vy máte nějaké otázky ke svému mandantovi? Ovšem, děkuji, vážený soude. Prosím, postavte se, pane navrhovateli. Řekněte nám, prosím, pane navrhovateli, kdy, za jakých okolností jste se vlastně poznal s panem odpůrcem? No, to už je dávno, to, když začal chodit za mojí dcerou, to mu bylo tak 18, tak chodil na výšku a... Na jakou vysokou školu chodil? Tenkrát studoval stavební fakultu. Dobrá, vy v té době už jste programoval? No, já už to dělám od jakživa, to je můj velký koníček, já už za to táče jsem zkoušel s počítačema kde co. Tenkrát to byla jako machrovinka, to dneska to je brnkačka, jo, dneska ty, ale je to můj velký koníček, takže skutečně už dlouho se tomu věnuju. Opravdu, výborně. V té době pan odpůrce, když teda ještě studoval jako student, čemu se on věnoval, jak trávil čas? Jak trávil čas, no... Když zrovna nešprtal, tak chodil po mejdanech, chodil za mojí dcerou. Co tak normálně, co kluci študáci běžně dělají. Co se týká toho programování, proč tady jsme, věnoval se tehdy už programování, pan odpůrce? Kdepak, ten motor není ani šajnu. Takže pan Edniso mě to tady všechno naučil. Čili, vy jste řekl, že pan odpůrce studoval stavební fakultu. Podle mých informací toto studium nedokončil a v průběhu studia se rozhodl z nějakého důvodu změnit školu. Nastoupil na informační technologie, na obor IT, na vysoké učení technické. Víte, co ho k tomu vedlo, jaký k tomu měl důvod? To vím velice dobře, velice dobře. Těch důvodů bylo víc. Jeden z těch hlavních důvodů bylo to, že když viděl, čím já se zabývám a o čem to je a dokázal jsem k tomu získat nějaký vztah, tak to chtěl taky dělat. Tak to byla jedna věc. A potom, když jsem mu řekl, hele, je v tom budoucnost a možná i nějaký ty peníze, tak by bylo dobrý zkusit vlastně tady tu školu vystudovat. Takže jsem tak jako nastínil trošku, kterým směrem by měl v tom životě jít. Výborně. Když se ještě vrátíme tedy do toho období jeho studií, když jste ho poznal, tehdy věděl vůbec něco o programování?
tomu rozuměl Koza Petrželi. My jsme začínali tím, že jsme se někdy sebrali po práci, vlezli jsme se do garáže, dali jsme si pivo a něco jsme ťukali na počítač, nějaké programky, ale to byly takové webové stránky, něco jednoduchého. Jo. Takže až postupně jsem ho naučil, jak, co, a hlavně, aby ho to bavilo. A pak jste mu tedy doporučil, aby studoval informační technologie, ano? Ne, doporučil, já jsem ho na tu školu i dostal. I dostal? No, protože já v bývalém zaměstnání tam jsem měl kolegu, který dneska na té škole právě programování učí. A přes něj jsem tam právě tady odpůrce dostal, protože on teda sice teď vystupuje tady sebevědomě a právě mazená klička, ale jako jinak je blbý jak štoude, v tom by na tu školu se v životě nedostal. Řekl byste tedy, že tedy za to, v jaké situaci třeba finanční nebo životní se momentálně nachází, že v podstatě tu budoucnost jste panu odpůrci připravil vy? Ano, já vám teda pěkně děkuju. Právě se stalo. Musím teda přiznat, že ano. Tu školu už musel vystudovat sám, to jsem musel učit, jo. Ale já jsem poskytl zázemí, já jsem vlastně tím směrem naved, měl u nás podporu, všechno, takže myslím, že do značné míry jsem mu to v tom pomohl. Čili, dalo by se říct, že odpůrce v podstatě zneužil vaší důvěry. Vy jste ho dovedl k programování, pak jste ho dostal na školu, pak jste mu za nějakou symbolickou sumu, jednu korunu, prodal svůj produkt, svůj program, na kterém on později zbohatnul, a taky nevědomně jste financoval v podstatě to jeho zbohatnutí a tu jeho kariéru, v podstatě díky které je v situaci a v životním stylu, ve kterém se momentálně nachází. Je to tak? Je to přesně tak, jak říkáte. Mně by se taky líbilo podnikat za cizí peníze, bez rizika, s programem, který jsem zase nějakým divným způsobem získal. To je zajímavý podnikání a to je mu vlastní tohle z toho. A všechno je to vyřešeno, ne? Mohl by si vyvinit s paní soudkyní a rovnou to rozhodnout. Hotovo, vyřešeno, nazdar. To opravdu necháme na soudu, na rozhodnutí. Děkuji, nemám další otázky, vážený soude. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Tamaru Novohradskou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Pan navrhovatel je můj otec a odpůrce můj bývalý muž. Váš bývalý manžel, ano. Ano. Paní svědkyně, jak byste popsala ten spor, kvůli kterému se zde nacházíme? Vím o tom, můj tata by pomohl každému, i tomu, kdo ho chtěl okrást, že... Je mě z toho úplně špatně, když vidím, jak se k tomu můj bývalý muž zachoval. My jsme tady slyšeli v předchozím výslechu, tedy několika výsleších před vámi, že vy jste byla ta, která vlastně podala žádost na rozvod vašeho manželství. Je to tak? Ano, je to tak. A proč? Z jakého důvodu? Protože už se s ním nedalo vydržet. A můj bývalý muž je... Není špatný, ale je takový pohádkář. Když něco řekl, nebyla to pravda. Umí mluvit, takže si omotá všechny lidi okolo prstu, kteří mu věří. Tak to bylo i v našem životě. Místo, aby nosil domů peníze, tak všude dlužil. Půjčoval si od svých rodičů, od mých rodičů. Já si myslím, že ženská potřebuje chlapa, který ji zabezpečí, a ne nějakého snílka. Jenže snílci jsou ty jediný, který pak nakonec mění ten svět. A tyhle investice, které byly na začátku drsný, ano, byly drsný. Ale kdyby jsme zůstali spolu, tak kam by nás to dostalo? Ano, snílek jsem byl a snílek jsem do teďka. A to je to, co mě dostalo tam, kde jsem teď. Paní svědkyně, vy jste měla dostat nějaké vyrovnání ze strany pana odpůrce a vy jste ho odmítla? Z jakého důvodu jste ho odmítla? No, ono to bylo složitý. Prvně, že by mě zaplatil, já platím hypotéku na dům, tak chtěl, že zaplatí ten dům, ale pod podmínkou, že zůstane psaný na něj, což jsem s tím nemohla souhlasit. Já už mám svůj život, svého syna,
Ale ne psaný na něj, no, ale že byste tam měli hmotný břemen užívání. No, a takže jasně, že když to zaplatím mohl, já, jasně, tak to asi bude jo. na mě. Ale že tam budete mít hmotný břemen užívání do té doby, do kdy tam budete chtít bydlet, tak tam budete bydlet. Jo, radši nic neříkej. Tak, děkuji, paní svědkyně. Pane právní zástupce navrhovatele, prosím, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, řekněte nám, když jste poznala svého nastávajícího manžela, už teď bývalého, jaký měl vztah k počítačům? Tak normálně, jako každý kluk hrál občas hry, někdy se střihával nějaký filmy z dovolený, ale to bylo tak maximum, co... Čili v ničem jiném se už nevyznal, akorát byl to obyčejný uživatel, ano. Už jsme tady slyšeli, že z vaší společné domácnosti spíše odnášel peníze. Jak to bylo tehdy? Jaká byla jeho finanční situace? Asi ne úplně růžová. No, právě, že nebyla růžová, byl zadlužený, tak jsem poprosila mýho otce, jestli by ho náhodou nezaměstnal na své farmě. A, zaměstnal? No, právě, že ne, protože tatínek říkal, že můj bývalý muž je tak levej, že by to prostě nezvládl. Tak ho vzal k sobě do té garáže a tam začali programovat. Řekla byste to tak, že váš otec by byl v podstatě odpovědný za to jeho směřování v dalším životě, že mu hodně pomohl? Určitě mu hodně pomohl. Nebýt táty, mojí maminky a rodiny, rodičů mýho bývalého manžela, tak by jsme umřeli hlady. Bylo to těžké, byli jsme mladí, neměli jsme moc peněz. Měli jste práci? Právě, že ne dobře placenou, protože všude chtěli nějaké zkušenosti, což my jako mladí lidé jsme neměli. Vy jste věděla o prodeji toho programu od vašeho otce, že to odkupuje pan odpůrce? Věděla jsem a říkala jsem taťkovi, že s tím prostě nesouhlasím, ať si to přenechá, ale ať spolu... Nějak jako... Spolupracují? Ano, spolupracují, ale ať mu to nepřenechává, že... Já si myslím, že on není tak dobrý, jak můj taťka tady v tomhle. Čili vy jste radila svému otci, aby se nevzdával jenom tak toho kódu, toho programu, aby na třeba upgradeu nebo na té další práci spolupracoval s panem odpůrcem. Jaká tedy byla ještě jednou reakce pana odpůrce na to, co vám řekl? Říkal, že táty prostě z toho chce vyšoupnout, že on tomu prostě nerozumí. Že váš otec tomu vůbec nerozumí. Ano. Když jste se vy dozvěděla ten pravý záměr, který měl váš tehdy ještě manžel s tím programem, asi jste mu na to něco řekla, co to bylo? No, tím to asi začalo. Začali jsme se hodně hádat. Já jsem bránila svoji rodinu. Jaký byl váš názor na to, jak jste se dívala na to, když vlastně začal potom nakupovat ty věci, to vybavení, technologie, počítače? Ano, furt vlastně utrácel naše společné peníze a nejvíc mě naštvalo, nebo jak bych to řekla, že prostě utratil i peníze, které jsme měli našetřené na našu vysněnou dovolenou do Ameriky. Čili nebyla jste s tím úplně srozuměná, ano? Ne. To už byl konec prostě a... Dalo by se říct, že vlastně ten prodej toho programu byl důvodem rozpadu vašeho manželství? Jeden z důvodů. Jestli dovolíte, já bych to teda shrnul, tu vaši výpověď tímto způsobem. Myslím, že jsme jasně prokázali, že pan odpůrce tady je schopný opravdu za svým cílem jít, jak se říká, přes mrtvoly, nezastaví se před ničím. A taky, že manipuloval nejen s mým mandantem, ale taky vlastně s celou rodinou mého mandanta. Děkuji, nemám další otázky. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svědkyni? Ano, mám, děkuji. Paní svědkyně, tak vyslechli jsme si tady opravdu zajímavý příběh o tom, jak se rozpadlo vaše manželství, k tomu váš dramatický výraz. No, možná jako pohádka na dobrou noc by to uspělo, ale mě zajímá skutečná verze, jestli nám můžete sdělit, jaký byl skutečný důvod, proč se vaše manželství rozpadlo. Já jsem to tady všechno řekla, tak jak to bylo. No, domnívám se, že neřekla, protože já mám jiné informace a já bych byla ráda, kdybyste byla upřímná. Takže, paní svědkyně, můžete nám prosím říct, jaký byl nejčastější důvod, kvůli čemu jste se hádali s vaším manželem? Jeho strany určitě, to si myslím, že to bylo kvůli sexu. Myslel si, že jsme spolu se málo milovali, což si myslím, že není pravda. Takže byste měla dojem, že toho bylo dost.
Ale podle slov mého mandanta, já to nechci posuzovat, ale podle toho, co říká on, jste měli intimní styk opravdu jenom párkrát za několik měsíců. Protože já mám zdravotní problémy, mám zúženou pánev, takže donedávna jsem si vlastně ani ten sex neužila. Nebylo mě to dvakrát příjemný. A vy jste se nesnažila s tím něco dělat, nějak na tom pracovat? To až po rozvodu. Najednou. Ale proč jste s tím nic nedělala, když jste se kvůli tomu hádali a ty hádky byly na denním pořádku? Paní právní zástupkyně, já vás přeruším a zeptám se, jakou má souvislost sexuální život paní svědkyně a pana odpůrce s tímto celým sporem? Vážený soude, tyhle hádky se vyostřily v době, kdy pan odpůrce začal pracovat na tom programu a bylo to právě z toho důvodu, že sdělil paní svědkyni, že chce dítě. V pořádku, tak tedy můžete pokračovat. Děkuji. Tak jak jsem řekla, můj mandant s vámi chtěl dítě, je to tak? Ano. A co jste mu vy na to řekla? To, co jsem řekla vám, tak jsem řekla i svému bývalému manželovi, že ze zdravotních důvodů prostě mít děti nechci, protože jsem chtěla rodit přirozenou cestou. Takže vy jste se neustále hádala s vaším manželem a pak jste podala návrh na rozvod. Potom, co vám on řekl, že pokud s ním nechcete mít dítě po 10 letech, tak se domnívá, že máte zřejmě někoho jiného. No, tak to svého manžela nynějšího jsem si našla až po rozvodu. Na což můj bývalý muž si našel ženu do postele. A tomu můžeme věřit. Ale dřív, paní svědkyně, tady vůbec neřešíme, jestli si někoho našel pan odpůrce nebo nenašel. Tady jde o to, že vy máte v současné době dítě a to dítě máte pouze po 2 letech vztahu. A když jste s mým mandantem nechtěla po 10 letech vztahu dítě, tak zřejmě jste ho nechtěla no, vůbec. No, tak zřejmě prostě můj bývalý muž, nedovedla jsem si už pak představit mít s ním dítě. To jeho chování. Jak je ale tedy možné, že najednou teda to dítě máte? Protože jsem si našla skvělého manžela, který prostě vydělá peníze pro rodinu, že pro rodinu a ne jak tady ten váš. A musela jste to řešit i z nějakého lékařského hlediska? Ano, byla jsem na operaci. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Tibora Kolomaze. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak jsem zaměstnán ve firmě pana odpůrce, kde pracuji jako nákupčí a šéf marketingu. Pana navrhovatele neznám. Kdy přesně jste začal ve firmě pracovat? Tak já jsem tam vlastně hned od začátku. Myslím si, že můžu říct, že jsem měl velký vliv právě na prodej onoho programu a že právě proto byl tak úspěšný. Jak byste popsal váš vztah s odpůrcem? Tak je to můj nadřízený, že jo. Nějaký kamarádský vztah nemáme, respektujeme se, protože si myslím, že máme v sobě dost blízko. To víte, obchodník asi musíte držet u těla, že jo. Pane svědku, vy víte, za jakých podmínek pan navrhovatel prodal program panu odpůrci? To vím, tu smlouvu jsem navrhoval já. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně, můžete začít s výslechem. Pane svědku, vy jste byl u toho, když vznikla komunikace mezi navrhovatelem a odpůrcem o prodeji za symbolickou 1 korunu? Ne, to si šéf dělal sám tady tohle. Já jsem potom telefonoval s panem Maďarou, to je pravda, ale v podstatě jenom proto, abych s ním dojednal nějaké detaily, co chce doplnit do smlouvy a podobně. Když říkáte do smlouvy, je pravda, že pan navrhovatel nejdřív žádnou smlouvu vlastně ani nechtěl? A to víte ze mě dělat, že o tomu je to všechno jedno. Ale my, co děláme v obchodě, tak víme, co je potřeba a já jsem mu to všechno vysvětlil a nakonec tu smlouvu chtěl, no. Prosím vás, co to tady povídáte? Před chvilkou jste říkal, že mě neznáte, já vás taky neznám. My jsme spolu o ničem nemluvili. Telefonovali jsme spolu, neznám vás osobně, ale telefonovali jsme spolu přece. Je to pravda? No, jednou jste mi volal a zkoušel nějaký právnický kličky, kterým jsem vůbec nerozuměl. A to bylo všechno.
Že jste tomu nerozuměl, to je tak nějak, bych si dovolil říct, možná vaše chyba, ale já jsem se vám snažil nabídnout to nejlepší řešení, které pro vás je. Jo, řešení asi tak pro vás, abyste se namastil kapsu. Pane svědku, přesně jak jste teď řekl, že jste se mu snažil nabídnout nějaké řešení. Vy jste mu nějakým způsobem sdělil, co všechno může vyžadovat, například, že může dát do smlouvy budoucí možné procentuální právo na zisky? Samozřejmě, já jsem se mu snažil vysvětlit veškeré detaily, prostě, které z té smlouvy vyplývaly, případné smlouvy, protože jsem měl instrukci od svého šéfa, že je to jeho tchán, kterého nechce natáhnout, že chce, aby to všechno bylo maximálně férové. Takže já jsem nic nezatajil, jenomže tady pán o tom nechtěl vůbec slyšet, takže potom to dopadlo tak, že uzavřel smlouvu prodejní na 1 korunu a hotovo. Ale o tom jsme vůbec nemluvili, něco takového. O čem jsme mluvili? No, to říkám, jste na mě zkoušel nějaký paragrafy. No, jaké to bylo paragrafy? Celý. Řešili jsme smlouvu. Řešili jsme podmínky smlouvy. O tom nic nevím. Pane svědku, a vy jste mu předtím posílal i nějaký, já nevím, náhled smlouvy s nějakými vašimi poznámkami? No samozřejmě. Ještě večer před podpisem smlouvy jsem mu posílal e-mail, kde jsem všechno rekapituloval. Ještě jsem mu tam i napsal, aby si to opravdu všechno pečlivě prošel, prostudoval, protože by mohl jít o biznis prostě snů. Ale na ten mail ani nereagoval a pokud vím, tak ani se šéfem o tom nemluvil. Takže když chtěl být Samaritán, tak chtěl být Samaritán, no. Samaritán, tak já žádný mail jsem nedostal, tak na co jsem měl reagovat? No to jste teda dostal, já jsem ho posílal a tady jsem se ho vytiskl ve 3 kopiích. Vážený soude, jelikož máme tenhle e-mail k dispozici, mohla bych tento dokument krátkou cestou doručit soudu? Ano, prosím. Děkuji. Pane právní zástupce, vaše strana chce nahlédnout? Rozhodně, děkuji. Mohu přistoupit? Určitě. Můžete děkuji. Rád nahlédnout i panu navrhovateli? Ano, rádi bychom se obeznámili s tímto dokumentem, děkuji. Prosím. Pane navrhovateli, postavte se. Máte nějaké připomínky? Ano, paní soudkyně, mám připomínku. Já jsem skutečně tento e-mail nemohl dostat, takže jsem měl pravdu, že jsem nebyl informován, protože má e-mailová adresa zní madera@mailtu.cz. Madera, nikoliv Madeira. Pane, to jste poslal někam na Madeiru, tam můžete tak maximálně na dovolenou, se vás tam pustěj, jsem pouští přes hranici blbečky, jako jste vy. Tak děkuji. Na tento důkaz nebude soud brát ohled, protože nebyl panu navrhovateli tento mail doručen. Máte ještě nějaké otázky, paní právní zástupkyně? Ne, nemám, děkuji. Děkuji. Nemůžu napsat normální e-mail. Spíříme ve firmě. Tak, pane odpůrce, postavte se. Postavte se, zničení tohoto důkazu, který nebyl tedy založen do spisu, vás bude stát další 5 000 korun. Můžete se posadit. Posaďte se. Pane právní zástupce, vy máte nějaké otázky ke svědkovi? Vážený soude, k tomuto svědkovi zajisté otázky další netřeba. Myslím, že dokázal, že tady úplně zbytečně. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane svědku, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, vy máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Z naší ne, děkuji. A z vaší ne, strany? Nemáme. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatele Karla Maděry proti odpůrci Vlastimilu Bránovi o návrhu na náhradu škody soud rozhodl následovně. Návrhu se vyhovuje v jeho plném rozsahu. Odpůrce zneužil nevědomosti navrhovatele a tudíž se neoprávněně obohatil. Odpůrce je povinen vyplatit navrhovateli částku 1 milion korun českých. Soud skončil. Můžete odejít. Karel Maděra opravdu obdržel od Vlastimila Brány 1 000 000 korun. Pan Brána mu dokonce nabídl, že mu dá podíl ve firmě ve výši 2,5%, ale to pan Maděra odmítl se slovy, že už s ním nechce mít nic společného.
peníze od soudu vložil společně s dcerou na spořící účet pro svého vnoučka. Vlastimil Brána krátce po soudu vyhodil svého nákupčího a našel si místo něj mladou asistentku, se kterou se nakonec oženil. Jeho firma dnes na světových trzích drží prvenství ve vývoji a prodeji softwarového řešení pro osobní počítače.